Představujeme MK4, Formicarium 4. generace. Náš nový systém je plně modulární a díky tomu se přesně přizpůsobí vašim potřebám i růstu celé kolonie. Srdcem sestavy je obytný modul, místo, kde mravenci žijí. Je vybaven červeným krycím sklem na magnetech, které propouští jen červené světlo, barvu téměř neviditelnou pro mravence. Uvnitř je modul rozdělen dvířky na 3 samostatné sekce. Dvířka jsou nyní zabudovaná přímo v modulu a jejich otáčením můžete jednotlivé části otevírat, zavírat a upravovat tak mravencům prostor podle vaší potřeby. Součástí modulu je i vodní komora, která zajišťuje vhodnou vlhkost pro mravence. Vlhkost prostupuje skrz mřížky v podlaze a množství vody snadno zkontrolujete díky vylepšenému indikátoru vodní hladiny. Krycí sklo nově drží 3 šroubky, takže modul kdykoliv pohodlně otevřete a vyčistíte. Hlavní novinkou 4. generace je systém N-Lock, přepážky zabudované ve stěnách všech modulů. Díky nim můžete moduly bezpečně odpojovat a připojovat, aniž by měli mravenci šanci utéct. Přepážky zároveň umožňují přesně definovat trasy, kterými se mají mravenci pohybovat. V kombinaci s modularitou a přepážkami získáváte Formicarium, které si přizpůsobíte do posledního detailu. Pro potravu se mravenci vydávají z hnízda ven, do modulu arény, který představuje jejich venkovní svět. Sklo arény drží silné magnety a je vybaveno mikrootvory pro přirozené větrání. Dno arény tvoří vnitřní písková vložka Entland, která slouží jako dekorace a zároveň se velmi snadno udržuje. Pokud je pro vaši kolonii standardní aréna malá, nabízíme také gigarénu, 10krát větší verzi. Její sklo drží 6 magnetů a nechybí ani mikrovětrání. Pro napojení na standardní moduly slouží adaptér, který pojme až 2 obytné moduly. Mysleli jsme i na začínající chovatele s královnou ve zkumavce. Modul inkubátor je ideální pro malé kolonie. Pojme až 3 zkumavky různých rozměrů a samozřejmě má magnetické sklo i mikrovětrání. A stejně jako všechny ostatní moduly je plně kompatibilní se zbytkem systému, takže ho můžete kdykoliv zapojit do své rostoucí kolonie. Veškeré moduly můžete zakoupit ve 3 výhodných sadách: Mini, Start a Giga. Všechny moduly, které jste dnes viděli, jsme vylepšili na základě našich zkušeností i vaší zpětné vazby. Sady Mini, Start, Giga i jednotlivé moduly zakoupíte na našem e-shopu právě teď. Zjistěte více na světmravenců.cz.